Já jsem si otázky rozepsal, ještě trošku trošku jakože zaseděl do kontextu a uvidíme. No, jak jsem ti psal, já jsem zjistil, že ty seš, nebo zjistil, já už to vím dávno, a tak nějak mě jako doba nazrála na to, abych tě poprosil, jestli bys mi mohla zkusit některé ty věci vysvětlit. Protože, a to už mi taky dlouho, že na tohle já nemám vůbec mozek. Já jsem studoval ve škole, ale stejně furt nejsem schopný prostě některé ty věci pochopit. A přijde mi, čím dál mám pocit, že vidím jasněji, že ten systém, v kterým jsme, který je do určitý míry toxický, tak se nemůže změnit, pokud mu nebudeme rozumět. A že se nemění právě proto, že mu nerozumíme. A proto mě přijde důležitý, aby lidi, jako si ty třeba, kterých já teda za stolik neznám, na prstech jední ruky, který dovedou ty koncepty vysvětlit, takže je pochopí prostě dítě, aspoň podle tvých přednášek, co vím, tak mě to prostě přijde podstatný. No. Takže proto jsem si tady napsal pár věcí. A pojďme zkusit začít ze široka. A když to nějak jako bude složitý, tak můžeme udělat klidně těch videí víc, nebo prostě říct, na to podíme, jdeme dál. Jo? Tak když bych mohl zkusit úplně jako ze široka, střední Evropa nebo Evropa 2018, leden 2018, kdy točíme tohle video, tak o co tady jde, jakou hru hrajeme, jak bys ty popsala ten společensko-hospodářský systém, nebo jak tomu říct, jak se vztahujeme jeden k druhému, když bys to měla vysvětlit někomu, kdo to nikdy nestuduje. Každopádně ta hra se nehraje ve střední Evropě, to se hraje někde jinde. Ta střední Evropa má prostě to postavení semiperiferie, a není to zase tak nic novýho, spíš se tomu nějakým způsobem vrátila a to se projevuje ve spoustě věcí, ale my to vidíme třeba na jednom z těch témat, který já mám v tým knížce, jak to se staly kolonii a pak se o tom začalo trošku víc mluvit. A to jsou jednak ty odlivy zisků, že jo, se začíná mluvit trochu víc a hlavně o tom, jak máme u nás mzdy. A my ty mzdy neporovnáváme jenom jako sami o sobě, že třeba subjektivně se zdají nízký, ale jsou prostě i nízký ve srovnání s tím ekonomickým výkonem, že tam je prostě nějaký rozpor, což je pro tu semiperiferie samozřejmě typický. To znamená, ta skutečná hra, ten základní pohyb, ten se nehraje u nás, která se přenáší. Tak zkus to teda, prosím tě, s nějakým zpožděním města. No, jak bys to teda... A to, jak to vypadá vlastně v tom, že jdeme v tom vyspělém světě, to znamená, taková ta základní triáda těch zemí, jako je severní, to se říká triáda, prostě severní Amerika, západní Evropa, Japonsko, tak to, co tam pozorujeme na té úrovni ekonomické, je prohlubování něčeho, co bych nazvala rentierský kapitalismus, možná ani moc kapitalismus, on to přestává kapitalismus být, ale řekněme, že z nějaký jako tradice a sporozumění toho pojmu to můžeme používat, ale řekněme, že to je prostě otázka posilování renty v tom jako úplně základním makroekonomickým smyslu. A můžu teda tě takhle do toho skákat, co to teda je ta renta? Renta je společenský, každý ten systém má ten společenský přebytek, jo? A ve feudalismu to byla renta pozemková, a v kapitalismu, v tom takovém tom jako echt kapitalismu, řekněme té poloviny toho 19. století, to bylo zisk, to je zisk a úrok, jo? A dneska nám znova sílí ta role té renty. Renta je vlastně jakoby nevydělaný příjem, je to něco, co získávám z nějakého privilegia. Je to nějaký privilegium, to se navazuje na ten feudalismus, to znamená, buď mám privilegium ve smyslu toho, že mám nějakou surovinu, typicky ropná renta, že? Nebo mám privilegium z toho, že prostě mi patří Suezský průplav, jo, taky privilegium. Ale to, co pozorujeme v těch vyspělých zemích, nejsou moc jako ropní renty a tyhle ty věci, mimochodem renta je patologie teda, jo, kapitalismu bezesporu, ale spíš to, že prostě určitý skupiny, to takzvané to 1%, no možná spíš 1 promile, si vytvořilo v tom systému řadu privilegií, ze kterých čerpají tu rentu. My tomu odborně říkáme dobývání renty, to není nic novýho, přímě řečeno. Ale to, co je nový v těch několika posledních letech, nebo několika desítkách, to je takových 25-30 let, kdy tenhle ten trend je jako velmi razantní, je, že ta renta posiluje a že začíná být silnější než ten zisk, no? Začíná dominovat v tom systému. A proto jsem řekla, že mám problém tenhle systém jako nazývat kapitalismem, protože on jako ztrácí ty rysy toho kapitalismu a proto se řekněme, aspoň používám to přídavné jméno rentierský kapitalismus, teda nejenom já, jo, tohle to samozřejmě dělá mnohem víc ekonomů. Stiglitz spíše u nás paní docentka Kovačová, která bohužel už není mezi náma, dělala obrovskou úžasnou práci na dobývání renty. Eva Kovačová.
Prosím tě, já si teda rozumím, jo? Protože nejsem si jist, já buď teda vyrábím nebo nabízím něco, co někomu slouží a z toho mě přichází zisk, buď, anebo když bych to vzal v malém, Suezský průplav je pro mě moc veliký, ten vlastní byt, kde nic moc jako, nebo to je zisk. Tak to je jako vlastnictví, jo? To je něco, trošku něco jiného. Ta renta je posazená na tom, že určitá skupina dostane, třeba i v zákoně, co se jako vylobuje, možnost dělat něco, jako to, ten nevydělaný příjem, čímž vlastně parazituje na tom systému. Jo? Renta je, zisk není parazitního charakteru, renta je parazitního charakteru. Mm-hmm. Takže co je typicky prostě rentierský, když mám nějaké prostě příklady jako z hlediska renty, tak krásný příklad třeba, u nás se hodně hovořilo o té TTIP dohodě, že jo, mezi USA a Evropskou unií, a tam byla mimo jiné zakotvena možnost, že by velké korporace mohly žalovat státy. No to je typický dobývání renty. Jo, to znamená žalovat stát za to, že dělá něco, co se mi nelíbí. Jo, a možnost na tohle to dobývat rentu. Nebo když stát začne privatizovat určitou část veřejných služeb. Jo, typicky penzijní systémy, tak být nasáklej na veřejní zdroje. Mm-hmm. A pozor, ale ty veřejní zdroje potom jakoby nevracím zpátky, ale točím je v nějakém kruhu většinou té finanční ekonomiky, která je velmi nabobtnalá a zase. Časově se to samozřejmě víceméně shoduje, to znamená, mluvíme o nějakých posledních 30 letech, vlastně od konce 70. počátku 80. let, plus minus je zhruba tohleto načasové. A to, že ty někde vlastně v úzovkách obracíš peníze, vlastně nikde nic nevytváříš a ty peníze ti rostou, vydělávají ti to, považuješ za rentu nebo za zisk? Taková ta spekulativní ekonomika, co tomu možná říká. No teda ten základ jakoby, může to být samozřejmě jakoby zist, je spad určitý virtuální, ale samozřejmě, že z velké části je to právě ta renta. Jo? To znamená, ta ekonomika neposkytuje takový zisky, ale prostě byla, aby tam mohla z ní vypadnout, to bych tak řekla, nebo být výslednice, tak obrovská nerovnost jako dneska je. Jo? Když se podíváme třeba na ty platy, já nevím, těch vrcholných manažerů, vždycky Spojený státy, vždycky ta nejvyspělejší země je ten předvoj. A na pracovníku, tak v 70. letech prostě ten manažer ještě mu vydělával, já nevím, třeba 15x víc, jo. A dneska to je 400x víc, jo. No a on má nějaký privilegovaný postavení, který vůbec jako moc nesouvisí s tou efektivitou té firmy. A ta privilegia, který dostává, včetně samozřejmě těch různých kliček v zákonech, jakýma se můžou obohacovat, tak tahle ta skupina vlastně si je získala, začíná v těch 80. letech, a samozřejmě se chce udržet a pokud možno i rozšířit. Jo. A, no. Když se tě někdo zeptá, co je na tom špatně, co odpovíš? To, že má manažer, má tu tisícinásobek mzdy běžného zaměstnance, renta je nelegitimní. V kapitalismu je renta prostě patologický prvek, protože souvisí s feudalismem, souvisí s privilegiemi. Na čem byl postavený kapitalismus? To, že já dávám něco do koloběhu, tím ten koloběh posiluju a ono se mi to vlastně vrací. Ta společenská ekonomika, jo? Moje výrobky si někdo kupuje, vrací mi to zpátky, já zase prodávám, jo? Tohle to takový propojenec, možná je, že to bylo spjatý se spoustou jedů, který popisoval Marko, vykořišťování a tak dále, a byl to nějak legitimní systém prostě, jo? Společenství, který prostě navzájem si produkovalo výrobky a služby a to, co jsem víceméně do toho dal, to se mi vracelo zpátky a obráceně, jo? Potom ten koloběh. A tenhle ten koloběh je zásadním způsobem narušen. To znamená narušena ta legitimita, že tady máš jednu skupinu lidí, která není privilegovaná na základě toho, že prostě něco dělá líp a že si něčím jako přináší něco nového do toho systému, ale s tím, že si vydobila určitý specifický právní postavení, který je částečně podobný tomu šlechtickému. Jasně, jo, to znamená, jo. Že já jsem CEO nějaký velký firmy a už z toho titulu. Krásný příklad je třeba, pozor, to jsem dokonce aj nepsala teda já, to psala dokonce Financial Times, jo, že totální mainstream, Elon Musk a Buffett. Elon Musk něco vytváří, jako můžeme mít jako nějaký názory, co dělá, jak to dělá, ale každopádně je prostě jako inovativní slovo v tom. Mm-hmm. Jo, on je legitimní aktér, to nebo prostě vytváří nějaké elektrické auta, baterie do Austrálie a tak dále, má velký plány, asi všechno se z toho nepovede, a prostě nějakou inovační silou, jo, on je typický představitel inovativního kapitalismu, dejme tomu, jo, když vidíme, že tam ten princip toho sdílení samozřejmě jako k nám přenáší jednu nohu někam, jo, ale dobrý, jo, Buffett je úplně něco jiného, jo, když se podíváme na podnikání Buffetta,
a on to dokonce právě cituval těch Financial Times, jo. Tak co bylo jakoby jeho úkol? Přinášet něco nového, něco vyrábět? Ne, prostě něco koupit. A vytvořit takové právní podmínky, aby tam nebyla žádná konkurence, aby mohl čerpat vlastně monopolní nebo kvazimonopolní rentu. Jo, on tomu říká vydloubat příkopy. Jo, aby prostě se tak na tom trhu jakoby ustanovil, že tam nikdo další nemůže, nebo prostě pěti aktéry, který on zničí, jo, a jeden z jeho hlavních úkolů vždycky byl, když už něco koupil, tak zlikvidovat ty malí, jo. To úplně ty publikány samozřejmě, jo. Tak něco Elon Musk je inovátor, tak Buffett je typický rentier. Jo, a pokud ta ekonomika, pokud začne teda ten rentierský prvek dominovat. Chápu, rozumím, dobře. Pojďme úplně do těch základů. Co je to, zjišťuju třeba, že my tady kolik je to let od roku 89, že nemáme třeba jasno ani v tom, co je to kapitalismus. No, to je těžký slovo. A že nemáme vlastně jasno v tom, že aspoň já mám ten pocit, že v kapitalismu, stejně jako v jakýmkoliv jiném systému, je mnoho ctínů šedi, že není kapitalismus jako kapitalismus. Jsou různý modely, že do 70. let tady byl nějaký, teďka prostě převažuje trošku jiný. Mohli bychom maličko o tom, co to teda je kapitalismus, jaký byl dřív, jaký je dneska. Jasně. Tak začal bych tím, že to slovo kapitalismus u nás vlastně, já jsem teda byla malá, my jsme opravdu malí, ale pamatujeme si to. Tak když se vrátíme, kdyby jsme byli relativně malí, tak si opravdu vzpomeneme, že na počátku 90. let se to slovo skoro vůbec neobjevovalo. Užilo se o tržní ekonomice, což je samozřejmě teda eufemismus, který prostě zakrývá podstatu věci. Tržní ekonomika ji zakrývá mocenský poměry, že jo? Takže prostě někdo vlastní a někdo nevlastní, že jo? A to, že prostě jako je tam nějaká mocenská struktura, jo? Trh není znamená kapitalismu a nikdy nebyl. Prostě trh byl před kapitalismem a bude asi i po něm, jako jo? To prostě není výjimečný znak. Kapitalismus je prostě společenský systém a je to právě je odlišný od toho feudalismu tím, že to je opravdu společenská ekonomika. Jo? Ten feudalismus byl do značné míry závislý jakoby, na jednotkách, které byly soběstačné, které byly nějaký obchod a tak dále, ale neměl nějakou dominantní roli, prostě bylo to jako něco extra, něco vedle. Když to kapitalismus je opravdu společenská ekonomika, kde obrovským způsobem roste ta závislost jednoho na druhém, je tam obrovský množství ty interdependence, i když to málo to takhle vidí, jako, jo? A je tam ta závislost, prostě, jo? Tak ta nutná ta spolupráce, protože jako, co si může dát někdy továrník, něco vyrábět, to nebude fungovat, jo? A zase to bude spotřebovat nějaký další výrobek. Jo. Takže ta závislost a samozřejmě ta dělba práce je mnohem hlubší, mnohem komplikovanější. A ten základní znak kapitalismu je kapitál, což jako zní jako takový banální kapitál. Ale ten problém je v tom, že, a to se někdy učí ve škole, jako, že se ten kapitál nechápe jako účetně, jo. Takový to budovy, stroje, zařízení, jo. Ale to není, jako to bylo i předtím, jako, že všichni jsme nějaký zámek, jako, to není jako, že to není jako účetní jednotka. Ten kapitál je právě to, co jsem popsala před chvílí, ten mechanismus. Ten mechanismus, jak ta ekonomika funguje, jak se zhodnocuje, jo. To znamená, že ten kapitalista vydává, aby dostal. On vydává, aby dostal. To je zásadní princip a to je doznačně nelegitimní. Jo? A potom teda ten převis, ten společenský přebytek, tomu říkáme zisk. A dokud? Vydává, aby dostal. Vydává, aby dostal. Od feudála, který nevydává, který přijímá vlastně a nemá ten... Jo? Ten nevyslý kapitalista prostě má určitý přínos té ekonomice, což neznamená, že se vždycky chová morálně, když se podíváme na Dickensa, tady o tom říkám nic, jo. Ale je tam nějaká legitimita, jo, protože on prostě pohání ta kola toho systému tím, že něco vytváří, vydává, dostává, jo, tenhle ten prostě ten jaký prostě sebezhodnocovací, reprodukující se mechanismus, jo, ono reprodukuje, tak. To je hrozně důležitý. A ten kapitalismus samozřejmě měl nějaký fáze od těch méně pěkných, počátečních, které jsou bez zesporu prostě spjatý s vykořisťováním, ale prošel si různýma etapama, ten eminentně souvisí s technologiemi samozřejmě, a taky etapama krizí, které ten kapitalismus vždycky zásadním způsobem ovlivnil. A jedna ta významná etapa skončila v 70. letech. Jo, ono jsem řekl, bylo víc. A řekněme, ta poválečná doba do těch 70. let je typická, má speciální znaky, které potom už se neopakovaly, a která vlastně umožnila ten kapitalismus, řekněme, na chvíli, jak já se říkám, ovládat, jo, ale prostě řekněme, ho nějak skloubit s určitýma sociálníma preferencema společnosti. Problém je v tom, že to jako není žádný automatismus. Jo. Ten systém se vyvíjí. Jo, každý systém se vyvíjí, taky ten fungalismus samozřejmě pořád stejný. Systém se vyvíjí, kapitalismus se vyvíjí a v 70. letech se stala kombinace několika jevů,
které prostě nás přehoupily do jiné fáze kapitalismu, kterým ideově tomu říkáme neoliberální politika, ale zatím je mnohem víc, to není jenom politika. Jo. Jako já nesouhlasím moc s tím principem, říká, no to bylo politické rozhodnutí. To nepadá z nebe, to politické rozhodnutí. To musí být vždycky vázaný na něco. A to něco vlastně v těch 70. letech bylo velký množství krizí, které se odehrály. To bylo takový jako takový ten background, to co se odehrálo zatím, ty opný krize, potravinový a měnová krize, protože tohle to všechno. Ale pro mě důležitější bylo mnohem to, že v 70. letech vlastně se dokončila ta poválečná obnova. Ten systém dojel, teď se jako zastavil. Kapitalismus nemá žádnou metodu, jak se zedna dostat nahoru, jo? Jako dostat se dolů vždycky, ale nahoru ne. Jo? A to by se jako zůstal krčet, jako se hledalo něco nového. A v takových vždycky zdolných bodech přichází nějaký technologický zlom. A buď jsou to technologie pracovně tvorný, což byly poválečný, takový ty, a vyráběly se všichni spotřebiče a každý chtěl mít auto, fotka, že jo, takhle. A nebo jsou pracovně úsporný. A v těch 70. letech nastupuje tak spíš pracovně úsporná vlna, která nutně nemusí vést k masové nezaměstnanosti, jak se ukázalo. Někde jo, samozřejmě. A ona může vést něčemu možná ještě horšímu, a to je pracující chudoba. No, typicky Spojený stát je potom další. A to samozřejmě vyžadovalo nějaký nový typ reakce, který spolu s těma technologickými změnama říkám vlastně neoliberalismus. Jo. Ono to někdy působí, jako, že to je nadávka, ale prostě jako neutrální popis toho, jakým způsobem se konstituovala politika. A právě ta neoliberální politika se do značné míry vrací k té klasické ekonomii, to znamená někam na počátek 19. století de facto. Ale trošku jako, no trošku dosti deformuje a tam právě vzniká to jádro těch privilegií a té renty, to znamená, ta politika se tváří, víceméně každá se tváří, že je neutrální, že? Ale samozřejmě není, protože ona otevírá ty okna pro to dobývání renty a právě tahle ta privilegia se nám v tom systému tvrdě ustanovila. A ty mají různý podoby, daňový ráje pro ty nejbohatší, že on se s tím nedělá desítky let, přes švýcarský banky, na které se skoro nikdo nedovolí sáhnout, aby mohli obcházet zdanění, že jo. To, že prostě zeslabuje stát, korporace žalují stát, to, že stát je nucen nebo ochoten podle toho privatizovat některé služby a vlastně nabízí tu možnost dobývat rentu, že dotuje spoustu. Třeba když se podíváme na ten dnešek, tak co je fascinující, je, kolik aktivit ten stát dotuje. Co to znamená? Jo, když se podíváme, jako všichni furt berou nějaké dotace na řepku, furt jsou prostě nějaké dotace, někde můžou být nic smysluplný, ale furt tam nějaké prostě jsou. Platíme si zajímavé věci. Ale co to znamená? Co to znamená? Ten systém je samozřejmě prolezlý tím, že jsou tam nějaké speciální zájmy, že? Které můžou někdy vést až k tomu, čemu se říká state capture, zajetí státu, těch zájmových skupin. Ale zároveň to prostě podle mě je znak toho, že čím dál víc těch výrob, čím dál z nich víc, prostě nedosahuje toho zisku. Jo? Proto, když se podíváme třeba na ty daně, dneska všichni volají, ježiši, ty platí 35% daně korporace, to je hrozně. Když se vrátíme do 60. let, tak mi platili mnohem víc třeba. Jednotlivci tam byly mezní sazby kolem 80-90%. A přesto to šlo, protože ta ekonomika ještě byla v tom zhodnocovacím se mechanismu. Proč to dá, to vydá, jo? Prostě oni byli, jednotlivci, ta ekonomika i platil mnohem větší daně. A došlo ke zmíně toho daního břemene, teda jakoby, jo, z toho hlediska. Znamená, s tím ziskem se asi něco stalo, že jo? Ta ekonomika asi negeneruje, jo, tolik toho přirozeného, řekněme, nebo přirozeného kapitalistického zisku a spoléhá furt na nějaký více ty podnikatel. My nemůžeme fungovat, my potřebujeme nižší daně, žádný daně nejsou moc nízký. Mm-hmm. No, vlastně. A tak to ale šlo. A nikdo si moc jako nestěžoval, ono to šlo, že? To znamená, ten systém, tam se něco stalo v tom systému, jo? A musí být, a nesmí být sociální pojištění, když to neutáhne, my ty lidi nemůžeme zaplatit. No sakra, v 50. letech ten dělník si mohl postavit domek se zahradou. Ty se podíváme na Spojené státy, jo. Nejvyspělejší země je vždycky předvoj z tohohle hlediska. Když se podíváme prostě na Spojené státy, tak v nějakých 60. letech prostě ten dělník na dnešní ceny měl, já nevím, hodinový plat, co to je, 30 třeba na dnešní ceny, nějakých $30 za hodinu, sociální zdravotní pojištění prostě, jo, a já takovou výhledku, že se třeba jen děti budou mít líp, která byla velmi umělná. Kolik má dneska? Dneska je největším zaměstnavatelem ve Spojených státech Walmart. Tady teď navýšil hodinovou mzdu na $11 za hodinu.
což je hluboce pod hranicí pracující chudoby samozřejmě. Takže v tom systému se něco stalo. A firmy neustále říkali, my potřebujeme víc dotací a víc úlev a nesmíme platit daně. A ať stát nám postaví dálnici a dotuje pracovní místa. Jo, to znamená, tam se asi něco s tím ziskem stalo. Jo, asi klesá jako systém. Nahrazuje se to tou rentou, jenže renta zase v podstatě je bytostně koncentrovaný zdroj. Jo, to znamená, ten se koncentruje úplně v úzký, uzoulilinký špičce. Jo, a proto taky ta míra nerovnosti. Všichni se diví, že OECD, já nevím, kolika, šesti lety, vydali tu zprávu jako o té nerovnosti, že se vracíme do 1820. Nebo teď by ne, když se nám znova vrací renta. To je feudální prvek, že jo? Má tu nerovnost, kterou prostě má. A samozřejmě tam, kde to došlo nejdál, to nejvíc viděl, jsi typicky ty Spojené státy. Máš, když jezdíš po přednáškách, bavíš se s lidma, nebo i ve škole se studentama, máš pocit, že rozumějí tomu, proč je nerovnost špatně? Rozumějí nebo lidi? Já si myslím, že docela jo. Jako, samozřejmě tak v Praze třeba míň, jo? Ale naštěstí Česká republika není jenom Praha, takže poměrně jo. Je pravda, že... Víš, proč se ptám, že já narážím na takový ten názor, že... já nevím, měl se víc snažit, takový ten, co teda si jako neviděla, nebo ten, co se dostal až na ulici. Může se za to sám, vlastně, že jako nerozumíme tomu mechanismu, který vlastně produkuje tu chudobu a lidi dostává až na tu ulici. A na druhou stranu tady máme hyperbohatý lidi, kteří se jako hodně snaží, to jsou takový ty šikulové. A že to je vlastně... Tenkářská polávka, že, no. že to je jako takový ten mýtus rozšířený mezi lidem, který kdyby se nám nějak podařilo demystifikovat, tak si myslím, že bychom se zase posunuli dál, že prostě oni se snaží a tyhle se nesnaží. Ono to má i psychologický, spousta lidí tomu vnitřně nevěří, ale upřímně si to říká. Proč si to říká? Protože možná sami tuší, že do toho bezdomovce jsou hypotéky. Že stačí jedna nebo dvě nezaplacené splátky za hypotéku a budou tam taky. No, že se prostě od toho chrání tímhletím, jo? To se mě stává. No a nebo v nich cítím, že cítí naději, že by mohli vyskočit furt ještě jako... Tak velmi zrovna naděje, že jako... Ne, no, takhle můžu. Tahle ta naděje, u nás je to slabší, bych řekla, ale tohle bylo extrémně silný ve Spojených státech. Spojených státech jsou na tom založený, já tomu říkám mýtu self-made mana. Jo, takový to, já tam přijdu s těma $5 a jak se dělá Frank Sinatra, že jo. If I can make it there, I make it everywhere, jo. Prostě it's up to New York, jo. Tak to je samozřejmě zonky a nemá to, co dělá z reality, jo. Ve skutečnosti ve Spojených státech je jedna z nejnižších míra sociální mobility ve všech vyspělých zemích. To znamená, když se narodíš ve Spojených státech chudý, máš velkou šanci užít jako chudý. Jo, že tam jako naopak ty struktury jsou velmi jako pevný v tom. A samozřejmě to 1% se to pořádně drží a není tak hloupý, aby tyhle věci pustilo. Jo. Takže i ve Spojených státech už ale dostal, ten pohyb je patrný. I tam, kde to bylo hodně, já to víceméně stojí ty Spojené státy, protože mají velmi slavný sociální systém. Jo. Takže oni vlastně museli lidem neustále poskytovat tu iluzi, tom, když budeš tady matka z toho hormátu, tam budeš jako svůj Buffett, jo, což je prostě smíchu. Ale lidi už tomu nevěří, na čem to poznáme? Na volbách. Na volbách. Za prvé, že vyhrál Trump. A za druhé, tady to uchopil nějakým způsobem, uchopil. A za druhé, že mladí lidi neuvěřitelně oslovil Sanders. Což prostě před 20 lety, aby oslovil člověk, který říká, že je socialista, nebo nemůže de facto. Hele, teď teda mě napadají, teď mám dvě otázky. První, když jsem se tě ptal na kapitalismus, tak se potřebuji zeptat na socialismus, ale možná bych to zaparkoval. A zeptal bych se ti, protože ono tady furt na to narážíme. No ne, to možná jo. No, vidím tu knížku. Totiž socialismus sovětského střihu, který my jsme zažili, že jo, do kterého jsme se volali, jedna věc. A pak je socialismus, na který já narážím v literatuře z 30. let 20. století v Evropě, socialismus, na který narážím dneska v západní Evropě, ve Spojených státech u nás. V čem se tyhle ty dva socialismy lišily a co to vůbec, jak bys to definovala, tenhle systém? Jo, my to máme tady teda, já si můžu zamávat tady, kapitalismus, tím jako právě jakoby, do značné míry zaobírá velmi rychle právě. Já mám problém vůbec to slovo socialismus použít, ale mě se používá, jo. Ale zase, jak to budeme definovat, jo? Tak řekněme, že jeden ten takzvaný socialismus byl vlastně spjat s určitou kontradikcí, která nebyla pochopena. To je právě to. Kapitál není o tom, prostě, že je tam trh, a kapitalismus není o tom, že tam jsou podnikatelé. Jo, ale to prostě bylo totálně nepochopený. Samozřejmě i tím, že vlastně Marx moc jakoby, když kritizoval, respektive analyzoval spíš kapitalismus, mimochodem málo kdo ví, že Marx kapitalismus považoval za velký pokrok ve srovnání s feudalismem, jo, to málo kdo ví. Tak
když ho analyzoval, tak vlastně on úplně jako nenačetl, jak má vypadat ten nový systém, že? Ale právě to špatné pochopení, podle mého názoru teda, toho, jak funguje kapitalismus, vedlo vlastně k vybudování nějaký antistruktury. To znamená struktury, ve kterých jakoby nebudou podnikatelé, že bude státní majetek, jakoby, jo? To znamená, byla tam podle mě i chybně pochopená ta otázka vlastnictví, jo? To znamená, že ten kapitalismus se nebyl jako ten mechanismus, vlastně, jo? A ta kritika se velmi často vedla z morálních pozic, což se dělá do dneška. Já to chápu, ale pro mě to je fundamentálně špatně. Já si nemyslím, že můžeš jakýkoliv systém prostě porazit tím, že ho budeš kritizovat jako z morálních pozic, prostě bude fungovat a bude legitimní. A ten kapitalismus byl legitimní v té době, protože vydával jsem, dával jsem. Jo? Dneska už není legitimní, to je ten problém. Jako. Dneska už to není vydával jsem, dával jsem. Dneska prostě i ta daňová struktura je taková, že vlastně umožňuje těm bohatým daně neplatit vůbec. Zatímco prostě to daňový břemeno se přenáší na ty nejchudší. To znamená, ta legitimita toho systému frapantně klesá, ale to jsem se nezvládla. Takže ten socialismus byl to určitý pokus o nějakou prostě kontratezi, který já bych neřekla socialismus. Protože když mám kapitál jako mechanismus, který funguje sám od sebe přirozeně, tak co můžu udělat, abych se dostal nějaký, musí se objevit, ale co člověk objeví sám, to nemusí objevat. Jiný mechanismus, který taky funguje sám od sebe. Mm-hmm. Jo, to nebylo v tom případě. To znamená, byl to pokus o nějakou kontratezi, který neskončil dobře, podle mě nemohl skončit dobře, bez zesporu to v řadě ohledu, ale byl významný pokus, má to prostě nějaké své historické místo, ale nemůžeme to prostě, já bych to prostě v tom říkala socialismus, jo, prostě byla to určitá snaha na nějakých prostě prvcích budovat něco nového, ale bylo to pro mě zásadní nepochopení toho, co Marx myslel tím kapitálem. Jasně. On fakticky nemyslel ty stroje, on myslel to, že ten mechanismus funguje sám, jo, a že prostě má nějakou legitimitu, ne nutně morálku, jo, ale legitimitu. A tu dneska ztrácí, protože ta situace je jiná. No a já bych nehovořila o socialismu v těch zemích jako západních. Řekněme, že se tam objevují, už potom jsou u Bismarcka, nějaký prvky toho sociálního státu, to znamená, řekněme, určitý vyrovnávání toho kapitalismu, kde vlastně naprosto zásadně by sehrál Keynes. Že? Protože Keynes vlastně si uvědomil limity kapitalismu v jeho době, aby si je nevědomoval. Že? To je hlavní dílo 1936, všeobecná teorie. A navrhl určité prvky, které, řekněme, mohou zmírnit kapitalistické krize. A zároveň potom ty jeho myšlenky se vlastně realizovaly právě v době těch pracovně tvorných technologií. Ale nezapomeňme, že to prostě bylo to poučení z té války. Jo. To znamená, byl tam jako určitý, i prostě tohle nenechat dopustit, musíme jako, prostě, ale ty technologie to umožnily. Jo, takže technologie umožnily zaměstnávat velké množství lidí, co dát. Víte, ten fond, to je krásná legitimita toho kapitalisty. Říkala, já ty moje dělníky zaplatím tak, aby si mohli koupit moje auto. To je přesně ono. Co dám, to dostanu. Jo, na to je krásně vidět, legitimita kapitalistická, co dám, to dostanu. Jo, proto je tak, což dneska neplatí samozřejmě, jo. Co bych dneska dával, co dostanu? Dneska budu složit, abych někoho podplatil, dostal dotace, tam se přilepil na nějakou prostě státní zakázku, anebo parazitoval prostě nějaký jiný možnosti žalovat stát. Dneska to není, co dám, co dostanu. Ale tam já to jako velmi laicky chápu tak, že za té doby, která stála na Keynesovi, to stát výrazně víc lidí dal. To znamená i to jako morálku, řekněme, to, co je správné a nesprávné. Dneska je to daleko volnější, svobodnější. Já mám pocit, že svoboda podnikatele je nad svobodou jednotlivce. My třeba teďka měníme už půl roku v okno doma prasklý. Dneska tam po půl roce se mi podařilo získat pána z té firmy. Tak ještě, no. A pán mi říká, je to veliký okno, který nevím, jak tam dostanu. A on mi říká, no ale to není naše zodpovědnost, my jsme to sem namontovali tomu developerovi. Developer je ale irský zabiják, který přijel vydělat peníze, který ho to taky nezajímá, ten mě napsal, ale sorry, prostě záruka vypršela, víš co, zapl si kurvítko, okno prasklo. A co já teďka, je to teda jako moje zodpovědnost, asi je podle toho systému, v kterým dneska jsme. No tak ten systém to přináší vždycky na ten nejslabší, že jo, z toho dneska. Znamená, vidíme, že ten stát mohl v určité dějinné situaci ty síly relativně vyrovnávat. Mohli je minimálně, ta slabá strana nebyla tak slabá. No, a tak já chápu tu keynesiánskou dobu, řekněme, do těch 70. let, když to ta dnešní je, že si prostě ty jsi sama na sebe, já jsem si sám na sebe a každý si... Ona za tím neoliberalismem je samozřejmě mocenský poměr přispět těm nejbohatším a nejenom přispět jako jednorázově, jo.
ta politika není tak hloupá, ukotvit to jejich mocenské postavení. V tom je to velmi chytrý. Prostě udělat ty struktury a instituce tak, aby se upevnila mocenská struktura. No, každá teorie má nějaký mocenský, jakoby, prostě je tam nějaká hierarchie. A tady je teda velmi, velmi silně. Ale pozor, ten neoliberalismus pracuje i s nějakou představou člověka. Jo, to znamená, jaká je ta představa člověka? Homo economicus. Jo, to znamená individualizovaný jedinec. Představa, no, jako třeba můj užitek mezi ní, to je taková hlavní velčina, že by nebyl vůbec závislý na užitku ostatních lidí, což je teda úplná pitomost, protože jako já nežiju sama na ostrově, že ta ekonomika je společenská, já pořád nějakým způsobem prostě rád s těma lidma. Ale ve chvíli, kdy prostě nastavím tenhle ten typ hodnot i do těch praktických hospodářských politik, tak co se mi potom vyplatí typicky v tom finančnosti? Jednorázový transakce, neopakovaný, ne důvěra, okrást každého, co nejvíc jde a utéct, že jo, tak nebyl vidět, jo, a ne prostě pěstovat nějaký dlouhodobý vztahy, jo, prostě to je jednorázovost, jo. To, že zničíš přírodu nebo prostě zdraví lidí. No to co můžeš okamžitě, jako jo, v tu chvíli, jo. A to se potom projeví i v těch dalších, jako typicky právě toho dobývání renty, jako těch nemocnic a u škol, kdy vlastně to léčení lidí a to vzdělávání na druhém místě, že jo. Největší peníze nedostávají učitelé a doktoři, ale ty manažeři, který to vedou, že jo, a který neustále ty vydělají úspory a škrtají, že jo. Jak to vysvětluješ? No to přesně to na tohle to. Zkus mi to teda polopaticky vysvětlit, čím to? Že já jsem na to narazil u Davida Graeberna, jak se jmenuje práce bullshit jobs, tomu říká, čím prázdnější práce, čím méně prospěšná, čím víc je to taková ta práce, kterou kdyby si zrušil, tak to nikdo nevšiml, nebo se ještě zarobil, tak tím je to zvolorovaná. A na druhou stranu ta skutečná práce, kterou kdyby lidi přestali dělat, zemědělství, učitelé, zdravotníci, takový ty prostě skuteční, tak ty jsou, víš, kolik berou ty lidi. Jak tohle vysvětluješ? No to je právě otázka toho, jak se nastaví prostě ten systém těch privilegií. Jo? To znamená, v tom neoliberálním systému vlastně to manažerství je hrozně posílený. A zároveň se to projeví i v té finanční sféře. Tam je to úplně enormní, jo. Ta se úplně odtrhla teda od reální ekonomiky. Přestala sloužit, začala být tím pánem, jako jo. A tam se nic prostě nejvíce placení jsou opravdu ty činnosti, kde se nic nevytváří, jakoby, jo. Který jakoby nemají ten společenský přínos, kde vlastně jsou koncentrovány právě určitý privilegia nebo určitá výhoda, kterou může ten jednotlivec, a nebo ten sektor realizovat. A tohle se ustanovalo, ale postupně, no, ta manažerská kultura v úvozovkách tohle typu. No. Jak se to třeba znamená? Ještě v 60. letech ty firmy prostě cítily odpovědnost vůči svým zaměstnancům. Mm-hmm. Jo, prostě třeba kdyby, já nevím, byla krize, tak se prostě akcionářům nic nevyplatí. Jo. Ale ten neoliberalismus extrémně zvýhodnil vlastníky, aha, majitele, to je úzká skupina samozřejmě, hlavně ty velký, že jo. Aha. A takže většina těch firm prostě začala fungovat na té bázi, že akcionáři chtějí víc, že jo. Jasně, prostě jasně. Jo. A když to udělá jedno, tak se potom už ty ostatní, prostě kaskádovitej, jo, a v tomhle to přesně dneska jsme. Jo. Jasně, a ono to vlastně posílilo to sobectví, tu neohleduplnost. A teď ty slabší vlastně mají slabší vyjednávací pozici a silnější. Takže oni vůbec nemají ten sociální kapitál, aby to dokázali využít. Rozumím. Oni to souvisí potom i s dědictvím. Jo? Prostě ty, když se podíváme, tak ono se to prostě dědí. To znamená, usazují se rodiny. To je feudální prvek, de facto. Jo? A takový ty, kde se to generuje, jo? Jenom když se podíváš na ty americké volby. Tam se těšila recyklovat elita, že jo? Klidnová znova, Bushovy znova, jo? Recyklace i na těchto místech. To říká strašně moc. To je fakt ten feudální znak, že jo? Takhle by přišel Bush první, Bush druhý, Bush třetí, jo? To je fakt feudální systém. Rozumím. Chci se zeptat, často to slyším, a motáme se tady kolem toho, mám pocit, že v tom dnešním systému, samozřejmě v historii taky, bohatý bohatnou a chudý chudnou, zkus mi to co nejvíc, co nejpolopatičtěji vysvětlit tohle, protože tomu... Už mi tam narazili. Řekl bych to asi tak, že ta mezera mezi těma skupinami se zvětšuje samozřejmě. Jo? My tu nerovnost můžeme měřit mnoha různými způsoby, a liší se taky hodně mezi zeměma, jo? Aby jsme to naházeli úplně všechno do jednoho pytle, ale obecně můžeme říct, že právě těch 80. let vidíme ve všech vyspělých zemích nějakou prohlubující se nerovnost. No, a někdo to může mít tu povahu toho, že ta špička se utrhne, to znamená, že ti bohatí jsou úplně, nebo to jedno promile se úplně utrhne někam pryč, jo, to jsou ty 400 násobní platy pro ty vrcholní manažery,
Jo? A někde to má zase tu povahu, že se naopak ještě propadá ten dolejšek a někde je to v obojí. To je to přičeho nevím z hlavy, ale tohle dělá Mezinárodní organizace práce, vlastně zkoumá ty jednotlivý země, každá má nějaký prostě z tohohle hlediska. Ten typ. A teď čím to je? Teď těch faktorů je hrozně moc. První jsme si řekli, ta utržená špička, to je ta renta, to znamená, je tady skupina, která je schopná využívat určitá privilegia, to je otázka u neplacení daní, že jo. Prostě, když ukrameš samou způsobem máslo, že jo, tak máš problém, jo. A když odvedeš daně na Bahamě, tak se ti nestane nic. Jasně. A ještě budou říkat, ježiš, on je chytrý, on zvládá tu daně optimalizaci, jo. A jako jednotlivě zaplatit daně musíš a jako firma nemusíš, to je ani pravda, jako jednotlivě se vyhýbají, když se vyhýbají přes švýcarské banky, jako jo. Takže to je samozřejmě jedna věc. U těch bohatých to je typicky to dobývání renty a následně využívání vlastně té finanční sféry se všema možnýma spekulativníma nástrojema. No a u toho propadu těch nejchudších, tak tam jeden z těch faktorů je bezesporu změna trhu práce. Zase jo, jako nechci idealizovat 50, 60 let, jo, ale řekněme, že typický prostě bylo mít plný pracovní úvazek, nějaký prostě pojištění, základní sociální benefity a podobně. Jo. A od těch 70 let tohleto mizí a vlastně ve všech vyspělých zemích, i když zase v různé míře, se objevují jevy jako pracující chudoba, tož bylo že typický pro rozvojové země, to se to vrací jako bumerang, že pracující chudoba, prekární úvazky a všechno, co s tím nutně souvisí. Makroekonomicky, já to mám v mých knížkách a krásně to je vidět na analýzách Mezinárodní organizace práce. Takhle ten graf nemám teda, možná to nejde, ale ten. Do 70. let produktivita práce a mzdy, zase vemu USA, jo, tam je to vždycky první, šly takhle ruku v ruce, prostě, jo, produktivita práce bylo takhle. A od těch 70. let, takže to načasování jako je jednoznačný, jako jo, produktivita práce nějak takhle zde nahoru a mzdy už. Jasný. Co to znamená? Ten rozdíl, to čím by Marx řekl nadhodnota, prostě někdo čapnul. Kdo to čapnul? No, vlastníci kapitálu, ale spíš ty rentiéři, byli schopní tu práci o to obrat. Proč jí byli schopni obrat? Protože najednou z několika různých důvodů jsou v lepším postavení. Ta práce ztratila svoji vyjednávací schopnost z mnoha různých důvodů, je víc. A oni jsou schopni si prostě tohleto čapnout na její úkor. Proto vlastně ta kupní síla v řadě zemí, ne všude, ale v řadě zemí je prostě v tom hlediska oslabená nebo v nejlepším případě teda stagnuje. No a ty důvody, jinak samozřejmě ústů odborů, to je daný i politicky, je tam samozřejmě velký vliv, je vůbec globalizace, to znamená ta práce, myslíte, některé sektory práce se začne konkurovat na dálku. Jo, to znamená hlavně to, co jde přemístit, to znamená takový ty montážní, jednodušší práce, textil a podobně. Tam vlastně začíná si americký dělník konkurovat s indickým, jo, yes. Což jako jo, tohle má ten wave. Mm-hmm. A samozřejmě ty pracovní úsporné technologie. A je toho víc, upřímně, když se podívám na analýzy, tohle je velikánský téma. A už to přiznávají všichni, jako už to nejde, jako nejenom mezinárodní fond práce, i mezinárodní fond a OECD. A je na to hromada analýz. Oni se shodují v tom, jaký faktory to jsou, neshodují se v těch, jako, který je první, který je druhý, který je třetí. Jo? Někdo má na prvním místě pracovní úsporu technologie, někdo má první globalizaci, někdo má financializaci, ale víceméně to, co jsem vyjmenoval, to říkají všichni, ano, toto jsou ty faktory, raz, dva, tři, čtyři, zhruba, jakoby, jo. Ale neví, jako, který je ten první, protože to se velmi špatně zjišťuje, protože ono to na velkou ruce, jako, jak chceš udělat globalizaci a financializaci, to nejde prostě. Jako, no, financializace je část globalizace, jo. Takže prostě, to, že právě ty změny od těch 70. let vedou k tomu, že ten faktor práce má oslabenou pozici, a faktor kapitálu, ale spíš o tom, že ty patologické renty získává čím dál tím víc nevrch. A od toho se tomu potom odvíjí obrovská škála dalších problémů, jako máš prostě problémy s kupní silou, že jo, kterou udržuješ dluhem, nebo udržuješ spekulaci a už seš samozřejmě v bublinách a v krizích, protože prostě, jakoby, že ta ekonomika je nerovnovážná. Prostě to vždycky někde vyplave. Zase se vracím v myšlenkách k tomu mýtu, že ty chudí si za to užijou sami, a když se budeš snažit, tak budeš bohatá, protože tohle, kdyby si neživila, tak už se dávno lidi přeci musí zbouřit, když si to skládáš všechno dohromady. Takže v Evropě tomu lidi tolik nevěří. Jo? Evropa má trošku jinou zkušenost, i sociální, ta francouzská revoluce. Tichý postkomunistický, já mám pocit, že se... Jasně, ale obecně, evropská zkušenost je jiná, americká hodně tomu věřila, ale dochází tam ke zlomu. Tady se velmi silně politicky projevuje a projevuje se i v Británii, třeba tím Brexitem. Jo, no i pod polou Corbina u mladých lidí zase, jo. Takže je tam nějaký odraz.
U nás, my jsme trošku speciální případ, ta střední Evropa, vždycky říkám, my jsme se včlenili do kapitalismu, ne do tržní ekonomiky, do kapitalismu, situace, kde kapitalismu sám byl problém. Jo, to je bohužel ta osud periferie. Jo, kde přijdeš někam, můžu že vůzjet. Jo, my jsme se včlenili ve chvíli, kdy ty dobré časy, povedzvaně, byly jak si teda totálně pryč. Ale spousta lidí tomu věřila, jsou to 90. léta. Jo, když budu makat, tak zbohatnu. Jo, smakneš takový ten slogan, jsme byli malí, jsme matujeme. Za pět let, říkala Klaus, jsem rozumět, za pět let dožijeme Německo, jo. A člověk byl malý, tak tomu třeba i já jsem tomu moc nevěřila, ale jako prostě lidi tomu věřili, co to hezky znělo a tak dále. A tohle tam bylo takový, a bude to krásný, jo, prostě. A tenhle ten zlom u nás, nebo nejenom u nás, všude, přišel s tím rokem 2008. To je strašně, teď to bude 10 let, to je strašně významný na tom. U nás to došlo se zpožděním, periferie má všechno, nebo ne všechno, skoro se zpožděním. A tam se prostě uvědomili, ojojoj, on ten systém má problém. Jo. A najednou prostě se ti to objevuje i v té politické rovině, to znamená zpochybňování toho všeho, deziluze, frustrace, vztek. Protože ty jsi měl nějaký cíl, který jsi směřoval, řekněme kapitalismus, ale Německo, asi USA u nás není prostě vzor, je to daleko, je to jiná sociální zkušenost. Jo. A najednou prostě zvíš pozor, tak ten vzor má problém, má obrovský problém. A co my teď? Tam toho jsme se vzdali, no aspoň ono to nefungovalo, nebo nefungovalo to dostatečně. Teď jsme se do něčeho podpla a teď ono to taky nefunguje, tak co budeme dělat? Jo, je to takový jako nějaký meziprostor a mezičase. Jo, a to je samozřejmě vždycky období, který je politicky strašně citlivý, je prostě vyvolává a některý horší cíl, a je vyvolává to hledání. Jo, prostě spoustu zásadních otázek, jako to, co jsme, kam jdeme. A u nás to vidíš třeba na těch debatách, ne, to jsem nedělala jenom já, ale jaký máme model ty české ekonomiky a jak to, že ty naše mzdy jsou hrát tolik nízký, takhle by se v roce 98 neptal. No. Ještě máme, ani v roce 2008 se s takhle možná neptal. Máme důvod se zamyslet. A teď už jo, takže byla taková facka, že jenom škodí. No. Dobře, mám tady ještě otázku na našeho boha, kterým jsou peníze. Taky zjišťuju u lidí, že vlastně my ani nevíme, co to je. To je strašně těžká otázka. Co já si myslím, že je to výborný původně jako vynález, který umožňuje směnu, aby jsme se nemuseli složitě handrkovat, a pak zjišťuju, že jenom 2% toho, co koluje, prostě, tak se používá k tomu původnímu účelu a zbytek je někde v nějakém jako prostoru. To je děsivá otázka. Peníze jsou strašně velký téma. Hlavně proto, že všichni mají pocit, že ví, co to je. No právě. Jo, že jako jasně, to je šestý v kapse, ne? Jak to vysvětlíš? A skoro, jako málo na to opravdu rozumí, jako co to je a jak to vzniká, jo. A peníze jsou dluh, furt slyším, to jako tohle bys mi dokázal vysvětlit. Úplně přesně neřekla, teda, jako, ale... Minimálně slyším, teda jasně. Co jsou peníze? První asi, co bych řekla, je, že peníze nejsou vázané na žádnou formu. Jo, spousta lidí má pocit, že peníze jako musí, jo, prostě je definujeme podle formy, my je definujeme podle toho, co dělají, podle funkce. Jo, to znamená, historicky bylo, fungovalo jako peníze ledasco. Jo, sušená treska třeba, jako, jo, to zlatý, to je jedno. Jo, takže my je definujeme podle toho, co dělají, ne podle toho, jak to vypadá. Jo, což je vysoká abstrakce a už s tím mají lidi problém, logicky, jo, protože prostě, jo, chceš tu bankovku. A pak se to ještě komplikuje, aspoň v mý hlavě, centrálně vydávanýma měnama a místníma měnama. Tam to ještě to je přesně. To hned průluje to. A máš takovou prskálu, můžeš mít měn, to není problém. Ale to je první věc, to znamená, není důležitá forma, je důležitá funkce. To je zprostředkovatel té směny, jo? Prostě takže jedno, když si to převedu svý jazyk, jestli to je škeblička. Jo. Důležitý je to společenství to uznává. Je to nějaký typ společenského konsenzu. Jo, a v civilizovaných zemích to bývá dáno zákonem, prostě to je legal tender, to je zákonné platidlo a basta fidle. To bylo dřív, prostě panovník nutil lidi, aby brali státovky, to toho nepřijme, toho pověsím, že bylo to jako. Takže jo, takže je to nějaký společenský konsenzus, který používáme, abychom činili transakce. A tady už mít různou formu a dneska jsme se dostali už k bezhotovostní, o který spousta lidí nevidí, když jako, prostě mají pocit, že jako, když to mají na tom účtu, že někde jako tam mají prasátko a v tom prasátku všechny ty bankovky jsou, jako jo, to tam prostě není. A to je vždycky šok, když to vykládám prostě mým studentům, že jo, tak většina peněz vzniká dluhem, úvěrovou emisí prostě, jo. Všichni mají pocit, že jako centrální banka prostě, ten úvěr, a teď tam jako jde ten úvěr, a teď to tam tiskne, jako. A samozřejmě, že nějaká autobus existuje, že jo, mají tady sebou ty a
ale tam to vlastně prostě minoritní část peněžní zásoby, jo, nějaký celé 4%, 4%, jo, ve vyspělých zemích. A většina toho, čemu říkáme hovorové peníze, jsou prostě bezhotovostní peníze. A ty nejsou tvořený centrální bankou, ale komerčníma bankama. Znamená, tady máme zaprvé mocního aktéra, komerční banky, jo, který ty peníze vytvářejí úvěrovou emisí, nebo lidem říká dluhem, dobře. Takže to je půjče někomu peníze. Vlastně přes úvěr. Poskytování úvěru vlastně vznikají nový peníze a do dneška vlastně existuje spousta teorií, které se hádají o to, jakým způsobem to přesně probíhá. To znamená ta představa, jako, že to přesně víme, nebo že jako existuje nějaký konsenzus, jako, že všichni, to vůbec ne, to je jedna z nejspornějších věcí vůbec v vlastně ekonomii, kdo by měl tvořit peníze, jak by měl být odpovědný, jak by vůbec měl vypadat. Jako ta představa, že je to jako hotovo, fertich, no to vůbec, jako, zaplatáme za to teda, protože my to hrozně potřebujeme, tenhle ten klas porozumění penězům, jako, a nepoužívám ty fráze, jako je to krev a je to vyběžení a tohleto. Jo. My skutečně máme jako velký problém prostě porozumět esenci toho, co ty peníze jsou. Jo. Samozřejmě jako víme, prostě centrální banka má monopol na hotovost, když si nemám budeš kopírovat 1000 korun, tak ti zavřou, že? Ale ty, prostě ty bezhotovostní peníze, které jsou mnohem důležitější, tak tam prostě ten monopol, no, ne monopol, tam prostě ten vznik tou úvěrovou emisí přes ty komerční banky. Jo. Ale, a co to pro nás třeba znamená? Znamená to pro nás obrovský, neuvěřitelný privilegium těch komerčních bank. Samozřejmě to jejich postavení v tom ekonomickém systému je naprosto abnormální z toho hlediska. A teď je samozřejmě otázka zase, do jaký míry prostě poskytují ty úvěry. Protože ve většině účinných prostě máš, že jako, že ta kauzalita je taková, že pohleda, jestli mají prostředky a pak poskytnou úvěru. A ve skutečnosti to bude obráceně. Oni poskytnou úvěr a tím se vytváří ty prostředky. Tohle je zajímavé. Tohle u nás vlastně rozebírá profesor nebo docent, ale prostě každopádně velikánský odborník z centrální banky Jílek, který prostě napsal tlustou knihu prostě o bankovnictví, myslím, že naprosto neuvěřitelná publikace. A je na to nějaký popularizátor, aby jsme... No, u nás je výborná Miluš Kotišová na to teda, to je opravdu jako, Miluš je opravdu jako vynikající, co se ještě peněz na finančních systémů. A je to někdo, kdo opravdu se nad tím zamýšlí, ne jako jen z toho technického hlediska, ale i právě z toho filozofického, prostě jako uchopit, uchopit to. S penězma je hrozně moc problémů, nejen taková ta legitimita, kdo je bude vydávat, za jakých podmínek, jo, to samozřejmě taky. Ty peníze samozřejmě můžou být u centrální banky tvořený ex nihilo, to znamená z ničeho, že jo. Ta banka je měnový suverén. Spousta lidí si pořád myslí, třeba můj historii, že jsou peníze krytý zlatem, to vždycky můžu úplně omlít, tak nejsou krytý ničím, prostě je to zákonné platidlo, je to prostě koncenzus společenský, potvrzený zákonem, že ho prostě používáme určité věci. Ty jsi zmínil ty lokální měny krásně vyjadřují určitý rozpor v těch funkcích, že jo, peníze má několik funkcí, třeba ty lokální měny, tam je ten prostředek té směny, že ale ty peníze lítaly. A prostě obhospodařovali transakce. A čím budou víc lítat, že tak těch transakcí bude víc a ta ekonomika by teoreticky měla sklétat. Že? Což na těch příkladech, jestli to povedlo, je to jednoznačný. Rakouský to je pěkný příklad. Že? A něco jiného potom je, když ty peníze začnou sloužit jako aktivum, to znamená něco, co se ukládá a já čekám, že se mi to zhodnotí, tak potom ty peníze tečej, že jo, třeba. Jako, jo? A to je třeba Bitcoin, že jo, tak to je úplně jako, jsou to peníze, ale jsou to peníze, spíš spekulativní aktivum, bych řekl. A ono je vůbec teda upřímně řečeno hodně těžký oddělit peníze a finanční aktiva. No, jako, ta problematika je obrovská, jo, ale každopádně, jako, jestli to je neposlouchá, tak určitě chtěla říct, že peníze zdaleka nejsou tak jednoduchý téma, jak se všichni myslí. Takže to je jedno z nejspornějších témat ekonomické vědy vůbec. No já v tom pár let ležím, nemám teda na to mozek, ale kápu dost, no. No nic, opustíme ho. Nemůžu se nezeptat, jak podle tvýho názoru se nám teda vlastně jako daří. Ono ten, v tom z toho rozhovoru, je to takový temný, že jo? Tak, no, tak jako temný se slouží temný, no. Myslíš o České republice nebo v České republice? No já to taky nevím, no. Jako jestli se ptám, ono, jak je to tak provázaný, tak že asi v jednom místě planety si kejdou za cítí. No, co je dobrý? Dobrý je, že čím dál méně i ekonomy, to je právě ta revoluce, to je v roce 2008, uspokojují takový ty tradiční ukazatele, typicky třeba HDP na hlavu. Jo. No. HDP na hlavu není úplně špatný, ale prostě vždycky je u toho ukazatele dobrý vědět, co mi říká a hlavně, co mi neříká. Jo.
ADP na rovnou třeba je hrozně zavádějící situaci, kdy v té ekonomice je velká nerovnost, protože je to průměr. Že? A čím ta nerovnost je větší, tím ten průměr víc kresluje. Proto taky většina lidí se vždycky rozčílí, když to průměr rozdíl. Taky mám pocit, že není úplně jako porozuměno lidem, že průměrná mzda například, nebo... Ten průměr ti táhnou lidi, no, jako ředitel pošty, který má 8 milionů měsíčně, že jo? Přesně, proto je lepší se ten medián, nebo další termín mi přijde zastaralý je zaměstnanost taky, že jo? Protože tam je hromada právě té pracující chudoby a no, toho prekariátu. No, no. Takže ty máš pocit, že jako super, všichni jsou zaměstnaní, ale vlastně jako vůbec nestíhli se říká. A to třeba míra nezaměstnanosti, upřímně řečeno, to taky, to asi neby si mohl rozebírat, abych s tím úplně neotravila, ale ta míra nezaměstnanosti jako ukazatel přestává fungovat. No. A to si všimli už i centrální banky, protože oni mají koncept, který se jmenuje Philipsova křivka. A ten je Philipsova, podle novozelandského okruhu Philipse. A ještě řeknu, že ta Philipsova křivka popisovala nějaké závislosti mezi inflací a mírou nezaměstnanosti. A centrální bankéři, pro ně to bylo poměrně důležité, protože podle toho vlastně predikovali inflaci, což je jejich dominantní jaksi starost. No a teď se zjišťuje, že ta Philipsova křivka pravděpodobně nefunguje. Ona se úplně rozložila de facto. A že je to, nebo jedna z domněnek, kterou zastávám i já, je, že prostě ta míra nezaměstnanosti neodráží vývoj na tu práci. Právě z důvodu pracující chudoby. Prostě potom ten růst těch mest se ti neodrazí v inflaci, protože žádný růst není. Nebo ten růst mest je slabý, že od pracující. Když ti jako Walmart zvýší minimální mzdu z 9,50 na 11 dolarů, no tak věru, jako to není úplně, i když teda zaměstnává 1,5 milionu lidí, jo, což je strašný teda ve Spojených státech. Ne, 1,5 to víc. Možná ještě víc. My jsou největší soukromí zaměstnavatelé, ale to teď jedno, to nás nezajímá. Ty se stalo na tu úroveň, jak to měřit. No, tak to HDP na hlavu, prostě ano, něco mi to řekne, ale musím prostě si být vědom toho, že ne všechno. Už další dobu se hledají nějaký alternativní ukazatele, prostě něco. Máme nějaký ekonomický blahobyt, kam se třeba snaží započítat volný čas, což je docela rozumný nápad. A s tím se pracuje už i u nás. No, to je učebnicí normálně. A nebo se určité ekologické škody a tak dále. Samozřejmě ono je to jako člověk se nad tím zamyslí, jako jak může prostě vyčíslit ekologickou škodu. Jo? To prostě vidět, že jsme v tom světě, který prostě máme ty brýle nasazený tím, že se prostě koukáme na to, že to chceme mít těch čísličkách. Že? Prostě takhle chápeme svět, jo? Zatím teda. No a potom jsou úplně alternativy, jestli si správně vzpomínám, tak existuje index štěstí, což možná zní trošku úchylně, ale je to zajímavý, tam jsou prostě různý faktory, ještě mám co potom všechno, jako zdravotnictví prostě, jako člověk, je takový, jsou tak potom takový ty... Inspirovaný bután, ne? Jo, jsou dva mám pocit. Jeden z těch indexů je takový právě ten přístup ke zdravotnictví a ke vzdělání a k pitní vodě a všechno bylo to možné. A potom jsou takový ty well-being indexy, kde prostě hodnotím, jak se cítím vlastně, jako spokojenost se života. Ale u těchto těch alternativních indexů, co je strašně zajímavý, hlavně u toho indexu štěstí, který teda už se vydává pár let, takže je tam možný nějaký srovnání, že vám nekoreluje moc s tím HDP na hlavu. Jo, to znamená, ta představa, že jako když je nějaká země bohatá, tak jak ji vyjadřujeme dneska, a že bude jako ty lidi budou tam šťastní, no jasně. Vůbec. Často je to přesně naopak, že třeba spousta těch vloží je strašně bohatých ekonomik. Nejde myslím ani USA, ale třeba Singapur. Jo, to je prostě v HDP, ale to je jako někde úplně prostě v top 5 ceny spíš na světě. A v indexu štěstí byl někde úplně vzadu. Žádný volný čas, stres, prostě, jo, všechno tyto faktory jdou. A naopak nahoře, což je, a jako ne, není to výkyv, je to už několik let, tak nahoře v té první desítce bývají velmi často i chudší země střední a latinské Ameriky. No jasně. Jo. A teď jako se zkoumá, čím to tak je, že to je počasí, no to asi má taky vliv, ale nevím jak velký. Ale teď to jsou prostě ty vazby, jo? Vazby na rodinu, prostě na tu komunitu širší, zvyk nějaký tam pomáhá prostě žít, možná velmi prostě, ale zároveň přirozený život. Je to každopádně velmi zajímavý popud zamýšlení, že vlastně ty země, které v těch Spojených států jsou účetně strašně bohatý, tak v těch indexech se většinou propadají. Prosím tě, otázka, máš ty pocit, nebo víš, protože se tomu věnuješ, že už nevím, v politických kruzích, řekněme, ať už tady v České republice, nebo Evropská unie, nebo celosvětově, už se fakt jako vede seriózní debata o tom, že některé ty metriky zastaraly, že potřeba najít nový, je to už
Jo. Je to už jako v mainstream, že se... Ano, to ekonomický mainstream jednoznačně. Velikánskou práci udělal profesor Stiglitz, který právě se snažil jít jiným směrem než HDP. Já bych ho úplně nezatracoval, jo, ale prostě víc je jenom, že to prostě není svatá kráva. A právě třeba Financial Times, což je terapeutický mainstream, tak je tam prostě vyšly články kritický k HDP. Prostě víc si vědom toho, co, že mi něco HDP řekne, a že mi taky spoustu věcí neřekne. Rozumím. Jo, to znamená, že bezesporu se budou objevovat nový ukazatelé, nový snahy něco měřit a vyhodnocovat. Ano, to souvisí právě i s tím, že potom v roce 2008, jak se ten svět mění, tak zaprvé přemýšlíme některýma věcma jinak, což je dobře. A pak se nám rozpadají ty tradiční modely, vystavili by se křivka. To možná vypadá jako moc akademicky, jo. Ale ty centrální banky jsou úplně hin. Já bych jenom citovala jednoho z nich, který dělal pro FED, jako americkou centrální banku. A když nám tenhle člověk řekne, zdá se mi, říkal, že nerozumíme inflaci, tak je to jako docela problém, jako, tě vlastně spojíme nějakých 60 let toho, co se dělo. A je to úžasný, že s tím otvírají dveře pro nějaký prostě jiný typ myšlení pro jinou volu. To je zajímavý. Hele, už koukám, že nám vypršívá čas, tak možná, jaký vidíš cesty dál? Jo, že ve většině těch přednášek já narážím na analýzu současného stavu, zpravidla je to temný, já to vnímám dost podobně a přijde mi, že těch lidí, který potkávám s tím, že jako tuší, že to je jako už blbě, že by to chtělo nějakou změnu, takže víc a víc. A teď jakože, co teda jako dál? Tak něco je tady v našem, tady v Mikešovi, já vezmu Mikeše. Já si myslím, že ten základní problém není moc jako vymýšlet něco umělého. Jo, já jako úplně, já to chápu, že se někdo snaží o to, ale ten kapitalismus taky nebyl uměle vymyšlený. Jako by si prostě řekl, já nevím, Adamu Smithovi v roce 1776, volal svý národ, tak a teď mi tady přesně zanalizuju, jak ten kapitalismus bude fungovat. Tak to moc. Ten systém se musí přirozeně nastavit sám. A jak my tady právě máme v té knížce, tak on už ten koloběh jeden sám existuje. A my tomu říkáme sociál. To znamená zhodnocování veřejných rozpočtů. Ten problém je v tom, že dneska to neslouží pro většinu lidí. Nebo ne v té míře, v jaký by mělo. A to, že to na parazitování právě toho 1%. To znamená, to, co já vidím jako jeden z největších úkolů obecně, je prostě boj proti dobývání renty. Jo, protože zprvé to delegitimizuje systém, jako zásadním způsobem, a zprvé ti to úplně jakoby, prostě vytváří to privilegia. Ale jak no, což tě vlastně ničí i, nejen jako kapitalismus, to by mi vůbec nevadilo, ale to hlavně samozřejmě ničí demokracii, že jo? No, jo, protože prostě s demokracií jsou privilegia tohoto typu nesložitelné. No, právě, ale jak to teda uděláš, když už vlastně média, většinu médií vlastní ty oligarchové. A ne u nás, jo, my jsme nedůležití v tomhle. No jasně, ale víš, že jako běžný člověk je tak unavený vlastně tím běžným životem, že vyděláváš na život a vlastně ani nestíháš tím vyděláváním už, že jako poslední, co by ti napadlo, jít někde bojovat proti nějaký rentě, který vlastně vůbec nerozumíš. Nemusíš rozumět rentě, ale prostě rozumíš tomu, že někdo má výhody třeba, jo? A nebo můžeš rozumět tomu, že ty platíš čím dál větší daně, máš velký břemeno přes DPHčko, že jo? Což je regresivní daň, a tím, co někdo neplatí daně vůbec a má obrovský zisk. Tomu jako rozumí i lidi, jakoby, jo? Nemusíš vykládat odborně, že někdo vybývá rentu, jako, jo? Prostě to, že ten systém je nespravedlivý. A jak teda bychom proti tomu mohli? Tak on je nelegitimní, to je ještě důležitější. Já ti tady jako nebudu úplně načetávat. Máme tady čas o revoluci, teda upřímně řečeno. Ale... Že to jako, že prostě se spojit se sousedama nebo jít zvolit stranu? To jsou ty malé věci samozřejmě, bude to jako další boj, nevím, že to tady mám říkat, já si myslím, že ten boj jako úplně nebude možný po dobrém na rovinu řečeno, protože prostě ty privilegie a ty skupiny jsou tak veliký, že se jich nebudou chtít vzdát. Jo. Pro mě v tuhle chvíli je hrozně důležitý ta privilegia odhalovat. Jo, to je to, co teď děláme tady spolu. To znamená, říká, ne, mý přátelé, toto není váš normální jako kapitalismus legitimní, kdy prostě jsou soukromé výdaje, žijí sami sebe v koloběhu. Toto prostě je patologie toho systému. Ale počkej, Olena, zkus mi ještě prosím tebe, úplně jako kdybyste fakt říkala babičce nebo nějaký tý, jako naší Valentýně, sekretární, nelegitimní systém, co tím myslíš oproti spravedlnosti? Kde je hranice mezi legitimitou a spravedlností? Víš, jakože spousta lidí v mým okolí by řekla, ten ředitel toho Walmartu má tisícinásobek toho veřejného platu a oni by ti řekli, no ale zase, on je jako fakt důležitý. A teď se budou jako přijít, že to je fakt jako, že to je fair,
Jo, Tesla, ano, ale ta legitimita toho systému, aspoň taky, která tady máme my, je vlastně, a to asi nedokážu říct, než prostě to, co dávám, dostávám, jo. Že tam prostě, že to, co dával ten Ford těm svým dělníkům, dostával zpátky a dával to do toho koloběhu dál, jo. A to asi nedokážu úplně v tuhle chvíli říct jednodušejiš nebo líp, jo. To je ta legitimita. Nebo respektive prostě to, co do toho systému to dám, to dostávám zpátky a obráceně. To, co dostávám, dávám, jo. To je prostě nějaká tahle ta nerovnost. Jasně. Jo? A to, co máš dneska od jedné skupiny, je, že ona z toho systému strašně moc bere těma různýma parazitickýma způsoby a nedává to zpátky. A naopak to břemeno se dává čím dál tím víc na ty nejchudší v podobě těch nepřímých daní. Mimochodem, nepřímé daně jsou právě nádherný příklad toho, jak se ti vlastně ten systém právě posouvá od toho lidi. Jo, prostě ve chvíli, kdy jsi měl prostě miliardáře, který vydělává, ale zase dává zpátky, přesto a platí mezní sazbu 80%, jo, tak je to sakra jiný než dneska. Prostě maximální daňový břemeno je prostě přes spotřební daně, DPHčka, ale kde prostě ty nejbohatší si ti prostě dokážou krásně na to zdanění vykašlat, že jo. A často legálně, pozor, jo, to musí být legálně. To máš prostě takový kličky a možnosti. Proč je to zákonodárství dneska tak komplikovaný? Rozumím. No, protože jenom odborná účetní firma, který pořádně zaplatíš, ti v tom najde přesně ty kličky, které potřebuješ, ne? Chápu. Čím je to komplikovanější ta legislativa, tím spíš normální člověk nemá šanci, ten si to zacvakne. Tady je klička, tady je klička, no, musíš platit nic, to je další problém. Velmi komplikovaná legislativa je další prostředek obývání. Jako zpátky k tomu oknu, moje schopnost soudit se s tím developerem vůbec představa, že bych mohl uspět jako minimální v porovnání s tou firmou, pro kterou zaplatit si právníka je halíř, že jo, to prostě sranda. No jasně, já tohle vidím teď, možná už jenom jako jdeme k tečce, už uděláme tečku. Tohle, o čem teď ty mluvíš, jestli rozumím, tak když narazím na nějakou, dobrý den, svoboda v práci jsme tomu říkali, prostě organizace, které fungují, takže tam lidi jsou lidma, ta práce je těžší, dělají něco prospěšného. Tak jeden z důležitých principů tam je, mluvíme o spravedlnosti nebo férovosti. A je to vidět, já mám pocit, na malých dětech, který jako Valentína versus Valérie, to hlavní, co slyšíš v určitým období, je, že to není fér, že prostě ona má víc, že prostě v sobě máme nějaký mechanismus, který prostě nám říká, že věci musí být v těch firmách, typicky v těch jako družstevních, korporacion Mondragon, že jsou tam platový stropy, že prostě ten nejvyšší plat je třeba 4x maximálně toho nejnižšího, právě z tohohle důvodu. Jo. Že pak to lidi prostě vevnitř jako zlobí, bolí je to, odpojujou se a netáhnou. A ono to hlavně ani nesouvisí prostě s produktivitou, to je opravdu prostě už, jo, to je úplně utržený jako někdo mimo. Takže to je prostě biologie možná, víš co, jako to o čem se tady baví. Já mám pocit, že to takový ten experiment na těch opicích, ne? Že jim dávali nějaký úkoly, banány a taky začali vlastně omilovat nespravedlivě a ty opice se začaly bouřet. Nechtěli to přijmout. Takže jsem narazil já, že dostávali okurky. A pak v jedný kleci začali dostávat grepy, což je jako extra prej pro nějaké, já nevím, makakové. A tyhle ty s tou okurkou to prostě zahodili a začali stávkovat, protože tyhle už mají grepy. Tak prostě nebudu jít přeci okurku. Se to vnímá. Takže je to prostě úplně elementární asi biologie, kterou my jsme vlastně úplně jako že jen proti tomu. Proti prostě no, ale to samozřejmě zase souvisí prostě s tím jakoby, zžíváním kapitalismu a demokracie, že jo? Prostě nemůžeme si tady hrát, že jsme si všichni rovni, jako jo, systému, kdy prostě máš privilegovanou de facto kvazi šlechtu, jo, nebo jak to prostě nazvat. A tohle taky dosmíkáme, kapitalismus a demokracie. No, to je úplně šílené, jako naprosto, jako jo. Kapitalismus je sociálně ekonomický systém, demokracie je prostě nějaký ty politické ideologie, naprvé, a politický systém, který má řadu různých podob v různých zemích. No, a vem si, kolik lidí prostě pro to kolik lidí kapitalismus se bez demokracie dobře obejde, jako jo. No, dobře, ale to bychom mohli pokračovat, tak jo? Já ti moc děkuju. Super. No, hodinu jsme strávili tím. Já jsem pár věcí pochopil. Děkuju.